Tak pozvání z hodnocení utkání s Frýdkem Miskem přijal Jakub Brabenec, takže Kubo, co se dnešního zápasu týče, jaký byl dnešní zápas tvého pohledu? Tak první třetina asi nebyla úplně tak, jak jsme si představovali a celkově jsme do toho zápasu nevkročili dobře. Hnedka vlastně z breaku 2-1 nám dali gól, takže to nás všechny mrzelo a pak už jsme ve třetí třetině chtěli a už to nešlo, no, takže já si myslím, že dneska jsme byli o něco horší, ale bojovali jsme a jedeme dál. Jak jsi říkal, tak vlastně v té třetí třetině ta byla vlastně za dnešek asi nejlepší, když se přesně podíváš na tu třetí třetinu, jaká byla z tvého pohledu? Tak měli jsme tam nějaký šance, že jo, ale snažili jsme se, bojovali jsme, ale prostě už to nejde, no, tak to se stane. Vy jste dali dneska jenom jeden gól, bohužel až za stavu 3-0, možná kdyby padl o něco dřív, nebo se využila ta přesilovka 5-3, mohli jste ještě o nějaký body zabojovat. Co byl zlomový moment? Byla to třeba až ta třetí branka na konci třetiny, nebo až ta nevyužitá přesilovka 5-3? Tak já si myslím, že ty nevyužitý přesilovky určitě, protože to byla hrozná škoda, že měli jsme tam 5-3 asi minutu a půl a to je hrozná škoda tohle neproměnit, no, takže já si myslím, že tohle asi rozhodlo. Trošku máte problémy se sestavováním, sestavit dneska ještě odpadl Jakub Stehlík, Michal Vodný musel hrát na beku, jak tohle bylo náročné pro vás zvládnout? Jo, tak otočilo se to vlastně hnedka před zápasem, takže já jsem se ptal všetně, co se děje, že jsem to nevěděl a on šel vlastně od ně do beku, takže jo, tak jsem se zatím nasmál, ale já si myslím, že to nebyl až tak špatný zápas, no, akorát to nevyšlo. Teď vás čeká v sobotu ještě Přerov, potom reprezentační přestávka. Doufám, že třeba na ten Přerov možná už se někdo dá dohromady. Máte nějaké zprávy, jak by to mohlo probíhat, nebo až po té přestávce? Tak to vůbec nevím, ale já doufám, že budou všichni zdraví a v sobotu na Přerov naskočíme v plné sestavě a vyhrajeme. Děkuji, ať se daří.